Nyní vám představím jeden z nejvyšších modelů řady Coolpix a je to model P510. Fotoaparát patří do kategorie ultrazoomů a je vybaven obrovským objektivem s 42násobným zoomem. Ten začíná na 24 mm a končí na celých 1000 mm. Fotoaparát je dále vybaven velkým 3-palcovým LCD displejem s kvalitním rozlišením a mezi zajímavosti patří jistě i možnost jeho vyklopení jak dolů, tak nahoru. Dále zde najdete i elektronický hledáček a co se týká funkcí tohoto přístroje, tak je vybaven vším, co dnes v přístrojích můžete najít. Má možnost natáčet Full HD videosekvence se stereo zvukem. Další zajímavostí je GPS jednotka pro zápis souřadní zeměpisné šířky a délky. K tomu se ještě váže jedna funkce a to je možnost zobrazení bodů zájmu. Mezi další zajímavé přednosti tohoto přístroje je jistě bohatá nabídka menu, kdy si s fotoaparátem opravdu můžete značně pohrát. Funkce tohoto přístroje jsou velice podobné funkcím zrcadlovky. Řada P u Nikonu znamená, že fotoaparát se dá ovládat i plně manuálně, právě jako zrcadlovka. I zde najdeme například speciální efekty, které můžeme dále měnit, například selektivní barva, low key, high key a po případě kontrastní monochromatická fotografie. Ovládání tohoto přístroje je velice dobře ergonomicky řešené a máte zde množství ovládacích prvků, některé se dají i přímo naprogramovat. Zde máte zadní roller na změnu parametrů a pro snazší ovládání dlouhého teleobjektivu je na boku přístroje tento volič, který můžete buď použít pro ovládání zoomu, a nebo jej můžete přepnout v manuálním režimu na manuální ostření. Fotoaparát je napájen velkým litiovým blokem a dá se nabíjet i pomocí počítače.